Jediné, co nás může zachránit před bankrotem, je sňatek slečny Berunky. Ale já se nechci vdávat. Upletený z čarokvítí. Vezmu si toho, kdo bude nejchytřejší a splní můj úkol. Jaký? Nesplnitelný. Lásku přináší. Můj věneček tě přivedl. Takže si vás musím vzít? Svatojánský věneček. Možná tomu nebudete věřit, ale já vás mám prý zachránit. Nová pohádka Jiřího Stracha na první svátek vánoční na Jedničce.